Před chvílí jsme měli možnost vyzkoušet si novinku od studia Badfly. Je to sci-fi akce Tau Ceti Unknown Origin. Ta ukázka, kterou jsme měli možnost si zahrát, byla relativně krátká, na pár minut, ale rozhodně jsme měli radost, že jsme si mohli tu hru osahat. Je to prostě klasická vědecko-fantastická akce. V tuhle chvíli v té preview verzi nejsou k dispozici žádný ten crafting ani ta kooperace, ale bylo rozhodně vidět, že co se týče technického zpracování, ta hra vypadá moc zajímavě a měla by být ještě letos a určitě by to měl být titul, který vy byste měli sledovat, pokud vás tenhle ten žánr zajímá. My jsme měli před malou chvílí možnost vyzkoušet si vůbec poprvé hratelnou ukázku z vaší nové akce. Je to pár dní, co jsme k ní připravili video, takže diváci, kteří se na nás dívají pravidelně, tak asi už tuší, co je to za titul, ale přece jenom mohla byste vás v krátkosti představit. Samozřejmě, je to kooperativní sci-fi akční střílečka z RPG prvky a taky survival elementy, kterou plánujeme vydat pro ty základní platformy, jako znáte, konzoli, PlayStation, Xbox, PCčko, VRko, ale i PlayStation VR v základní sekci. Naším cílem je to skutečně vydat najednou a předpokládáme, že to bude vlastně hotové betě na konci tohoto roku v Early Accessu. Změnili jste nějaké plány oproti původnímu představení, protože vy jste tu hru poprvé ukázali loni v srpnu, teďka byla takový jako obnovená premiéra nebo znova taková připomínka. Některé ty informace nám přišlo, že se možná trochu rozkází. Posunul se ten původní nápad v té současné podobě nebo pořád je ta vize stejná? A vize je úplně stejná, ale tak jak každé studio prochází určitým progresem a vývojem, tak my zjišťujeme vlastně, co ta hra přináší těm hráčům a co by bylo v ní zajímavé. To znamená, jako PvP mode a arény, to je všechno ještě v plánu, open world to bude, ale my neradi tuhle hru limitujeme. Ta hra totiž nabízí skutečně neomezené možnosti, přesně jak jsme to promovali. A my bychom s ní chtěli vytěžit to maximum. To znamená, opíráme se momentálně o ty naše základní zkušenosti, o ty platformy, které známe, ale s tím, že v podstatě chceme hráče nejdřív vlastně v uzavřeném koridoru v prvním levelu naučit základní mechanismy, nasát tu atmosféru Tau Ceti. Tau Ceti je strašně obrovská planeta, nabízí strašně moc, nejenom vodopády, bažiny, džungly, ale i například veliké kaňony a taky vlastně podzemní, celý podzemní svět. To znamená, že je nutné, aby se hráč všechno vlastně naučil ovládat už v tom prvním leveli. A pak už je jenom čistě na něm, kterou cestou se vydá a koho bude zabíjet a jakým způsobem. A musí samozřejmě následovat naši story, náš příběh. Je to příběhová hra. Určitě na tom trváme a budeme na tom trvat. Můžete naznačit k tomu příběhu ještě něco víc nad rámec toho, co právě zaznělo v tom našem videu. Tam je nějaká souvislost právě s vaší předchozí produkcí, to znamená, to jsou ty dva díly série Dead Effect. A my víme minimálně to, že se tady objeví vlastně loď ze série Dead Effect, která právě ztroskotá na té planetě Tau Ceti a my se zachráníme, ale poznáme nějak dál v průběhu té hry ty souvislosti s tím světem. Samozřejmě, v první řadě vlastně trosky ISS Meridian budou roztroušené po celé planetě. Hráč bude vlastně moci s těmahle troskama pracovat a využívat je jak v stavbě svého obydlí, tak taky k stavbě vlastně svých zbraní. Důležitým faktem, který vlastně nebyl vůbec vlastně v průběhu naší prezentace zmíněn, bylo to, že jak záchranný vlastně modul přistane na Tau Ceti, tak hráč se probouzí z kryospánku a zjišťuje vlastně, že byl pokousaný nějakým tvorem. Tenhle tvor samozřejmě našeho hráče nakazil. To znamená, tenhle virus, pokud ho tak můžeme nazvat, nějakým způsobem ovlivňuje celý příběh. A taky i celého hráče, který musí vlastně přijít na to, co dělat a jakým způsobem s tím bojovat. Je to velice zajímavý prvek, s kterým vlastně momentálně pracujeme a hra se bude vyvíjet dál. Vy jste mi taky prozradila, že postava vlastně titulního hrdiny není pevně daná, že si ji bude moc zvolit, pojmenovat, možná si i zvolit pohlaví, jak to přesně je? Přesně tak, důležité je, že se zvolí pohlaví, to znamená, jde o muže nebo o ženu a skutečně si ho může přizpůsobit dle svých možností na začátek, co mu bylo vlastně do hry dáno a tak pak vlastně, co ještě ve hře zjistí nebo najde. Může použít různé implanty, může použít různé maskování, různé malování, tetůvky. Skutečně jde jenom o to, co si ten hráč zvolí a nakolik hru vlastně zvládá, aby si mohl svého hráče speciálně personalizovat a vybavit tím, co on uzná za vhodné. Víme, že je to kooperativní hra, ale platí pořád i ta informace, že v tom světě budu moc narazit na ostatní hráče, kteří vůči mě budou nepřátelský a že tam dojde na ty PvP souboje. Samozřejmě, ale je několik způsobů, jak se to dá udělat, ale v základní story kampani bychom chtěli vlastně v tom solo, v solo modu vlastně bychom chtěli nabídnout hráčům kooperativní hru,
pro 4 hráče s možností invadingu, jak to bylo vlastně použito v případě Dark Souls. To znamená, že se můžou přidat vlastně lidi, momentálně ještě neznáme počet, vlastně kolik jich bude moci být, ale můžou se zapojit vlastně do hry a hrát proti vám a snažit se vám samozřejmě všem jak znemožnit vaši misi. Je to vlastně hra, která, jak jsem řekla, není typickým survival. Nabízí úplně jiné možnosti, je to open world hra. Co se týče mobilu, anebo Nintendo Switch, které také máme v budoucnosti plánu, tak to bude všechno jenom otázka toho, jak vlastně naši hráči nás podpoří a bude tahle hra zajímat. Máme zájem samozřejmě tuhle hru podpořit crowdfundingem a přemýšlíme o tom, jak náš projekt dál zviditelnit, aby jsme slyšeli i názory hráčů, co by si přáli a co by oni považovali za zajímavé v téhle hře. Super, díky moc krát za rozhovor a hodně štěstí. Děkuju.